Bez ohledu na to, zda jsme doma či v práci, všichni si všímáme, že globalizace a digitalizace mění svět. Některé tyto změny se nám hodí, jiné mohou být znepokojující. V každém případě nových hrozeb přibývá a rychle mění naše každodenní životy. To je důvod, proč orgány prosazující právo musí proti zločineckým sítím nejen bojovat, ale musí je na nadnárodní úrovni v technických schopnostech převyšovat, aby účinně chránili společnost. Pokud chceme bezpečnější Evropu, musíme být vždy o krok napřed. A od toho jsme tu my. CEPOL, agentura Evropské unie pro vzdělávání a výcvik v oblasti prosazování práva. CEPOL sdružuje evropské orgány prosazující právo. Máme rozmanité vzdělávací portfolio se stovkami prezenčních i online aktivit. Ročně školíme více než 30 000 příslušníků prosazujících právo. Nově získané schopnosti jim umožní účinně bojovat se zločiny dneška i zítřka. Přeshraniční spolupráce a znalosti v oblastech, jako je kyberkriminalita, forenzní věda nebo boj proti terorismu, jsou pro bezpečnější Evropu zásadní. Existující spolupráci posilujeme organizací výměnných programů pro příslušníky orgánů prosazujících právo a zároveň investujeme do vzdělávání a spolupráce v rámci evropského sousedství. Buďte o krok napřed před zločinem. Učte se od odborníků a budujte si kontakty s orgány prosazujícími právo z celé Evropy. Vzdělávejte se s agenturou CEPOL. CEPOL. Společně za bezpečnou Evropskou unii.